nevšimnout si toho, co bylo očividné. Marvine, kde je Marvin? Kde je Marvin? Dostali jsme se sem rychle, ale nevím, jestli natolik rychle, aby jsme ještě našli Marvina. Marvine? Menší. Marvine, Marvine! Ahoj. Pojď dál. Že už jim téměř nic nebrání v tom, aby odemkli Cricket. Už vůbec nic v tom nebrání. Teď si můžeme tady takhle sednout a čekat, až vesmír skončí. No ale tak víme, že čtyři artefakty už určitě mají. O páté nic nevíme. Myslíš, tak... že dokázali vzít Marvinu do ruku? Ne, nesmíme to vzdávat. Musíme se zaměřit jenom na to, aby jsme ty roboty našli a aby jsme zabránili odemčení Cricketu. Chudák Marvin. Chce něco říct? Marvine. No, možná bych něco věděl. Uvidím. A co říkali Marvine? Ne, poslechnu jako učima. Přece jsem vám říkal, že spolu komunikují slabým magnetickým polem. No a? A když jsem je poslouchal, tak jsou to opravdu chudinky. Poprvé jsem měl pocit, že je na tom někdo hůř než já. A to mi chybí celá ruka. A to je co chudinky, vypadaly docela zapáleně do svého konání. To nedává smysl, že to by ublížili. A chtějí zničit celý vesmír. Každé jejich zprávě byla alespoň nějaká zmínka o nedostatečném sebenaplnění. Aha. Z toho jsou smutní. Že by... Skoro možná je lepší mít desku z toho, že rozumím úplně všemu, než být tak primitivní. Že by jim scházel nějaký zase života, nebo? No dobrá, musíme najít ty roboty, musíme se zaměřit jenom na to, aby jsme zabránili odemčení času prostoru. Já sice bojím se pořád, že se za celý díry a díry v čase a že se budu muset vrátit zpět. Jak to myslíš? Myslím, že přijde čas, kdy budu muset odejít, kdy se budu muset vrátit zpět do svého času. A to jako odemčením Cricketu nebo neodemčením, nebo co mám udělat? Já nechci, abys odešla. Nevím, Arture, já sama nevím. A nechci odejít a trápí mě to. Ale bojím se, že je to nevyhnutelné. No ale tak to neuděláme, uděláme něco jiného. Ne, pojďme, teď musíme se zaměřit jenom na to, aby jsme
zachránili Marvina, aby jsme získali zpátky všechny jeho součástky, aby jsme zabránili robotům, aby otevřeli Cricket, protože to by mohl být největší průšvih. Pojďme. A potom můžeme... Dobře, třeba to nějak vyřešíme, třeba Slavy, jak by se to dalo vyřešit, tak ji přece nemusí všichni, ne, musí. Nemusí Feny, ne. Buď tady Feny zůstane, anebo... Pojďme, ne, teď není čas, pojďme, máme důležitější věci na práci. Teď se nezabývejme mnou, ale Cricketem. Marvine, tebe, ty si musíš taky odpočinout. Konečně optimistický návrh. Postarej se o to. To je klíč. Roboty nesítí bolest. Tak,